Dobrý den, jmenuji se Andrea Kohoutová a jsem realitní makléřkou pro Jižní Čechy. Dnes jsme zavítali do Brandlína. Je to nedaleko Červené Lhoty a Soběslavy. A já bych vám ráda představila tento skvost s velkým 2,5tisícovým pozemkem. Pojďte se na něj společně podívat a užít si tu pohodu. Také vás zaujal Brandlín? Příjemný pozemek, podsklepení, letní kuchyně? Tak neváhejte a zavolejte 723 504 504 a uvidíme se na prohlídkách. Naschledanou!